Pro dnešní epizodu jsem si vzal něco trošku tvrdšího, protože jestli je ten konec vážně takovej, jak mi neustále píšete, tak to hold budu muset zapít. Každopádně vás zdravím u poslední části naší Let's Play série na single player hry Call of Duty Black Ops 3. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a je tady jedna věc, kterou musím hnedka na začátku vyřešit. Musím upustit trošku páry, jelikož tohle finále natáčím momentálně už po čtvrtý. Kurva! Po čtvrtý, takže já vím, že už ve druhý epizodě, i v předchozích epizodách, i na Facebooku a podobně, a pravděpodobně jste to četli a viděli úplně všude, jsem říkal a viděli jste a slyšeli jste, že Call of Duty Black Ops 3 je na PCčku, po technické stránce, absolutní hromada psích sraček. Je to oslintaný krysí hovno, je to nechutný, nedá se to pořádně hrát, pořád to padá v single playeru. Nemluvím o tom, že ta hra vypadá jako sračka po grafické stránce a i tak na 980 Ti neběží ve všech částech na 60 FPS. To, že tam musíte být online a když chcete být offline, tak se vám zase neukládají savey a může se to různě posrat a podobně, jako se to stalo mně a proto jsem musel hrát půlku misí znova, abych je potom mohl natočit ty další, kde jsem přestal hrát. No do píči, tohle je fakt kurva fix katastrofa, takže tohle finále jsem ještě neviděl, protože po každý mi to padlo hnedka po té scéně, nebo ještě před ní, nebo kdykoliv, kdy se kurva fix té hře zamanulo, že zrovna padne. Předtím jsem, to je tahle série, počítal jsem to mimochodem, protože mě to fakt sralo, tak jsem se rozhodl, že to budu počítat, abych potom se mohl podělit o nějaký takový trošku kurva fix zajímavý čísla. Tahle hra má asi 7 až 8 hodinovou kampaň. Během téhle kampaně mi ta hra natvrdo padnula 15krát. Z toho 9krát přímo v misi, kterou jsem natáčel, takže jsem ji potom musel celou přetáčet znova. Nevážně, jako nechám matematiku na vás, ale 8 hodin gameplay, 7-8 hodin gameplay a 15 tvrdých crashů, to vám trošku prodlouží tu herní dobu a ne takovým způsobem, jakým byste chtěli. Nicméně to je všechno z mojí strany, protože já jsem z toho byl absolutně dneska na prášky. Už 3 hodiny se snažím zprovoznit tuhle píčovinu. Jdeme na finální misi live, kde musíme chytnout jednou a navždy pana Hendrix Senpaje. Jestli to teďko padne, tak na to prcám. Já seriózně na to prcám, jenom napíšu na Facebook, že to nedotočím. Jako já jsem schopnej zkousnout kvůli natáčení dost věcí, spousta věcí nefunguje, nebyly dobře optimalizovaný a podobně. A stejně jsem je natáčel, protože jsem je chtěl natočit, nebo dohrát, nebo ukázat, nebo všechno. Ale ty vole, co je moc, to je kurva. This is where we say goodbye. I can't do it anymore. The madness has to stop. For all the good we do, I just can't see things in simple black and white anymore. There has to be another way. Maybe this technology can change things. Maybe you can change things. You just need to wake up. Let's do this! Anything like this. All systems, citywide, military and civilian, are in total meltdown. We've got cars crashing, planes falling out of the sky, electrical, gas fires spreading throughout the city. All this chaos you're witnessing is caused by one man. The man we are trying to apprehend. We believe he's headed for the headquarters of the Coalescence Corporation. Terrorist attack. Yes, this is a terrorist attack. We need the full support of you and your men before this gets much, much worse. Let's move! You still in there? I'm still me. He spoke in the hospital. But your mind was made up.
You never left me behind. I'm not leaving you. Let's move. No jo, neměla tady náhodou Kaneová už. No, neměla tady bejt, jestli se nepletu v té nemocnici. Ono už je to taky týden, co jsem tu scénu viděl, ale tam říkala, že oni vlastně teďko mě ještě jednou opravili a že už to je nevratná změna, jestli si pamatuju, říkali v té nemocnici a ona, že se mnou už nebude moc takhle žít. Takže proto nás opustí, ale vypadá to, že na finální tažení ještě jde s náma. Mám takový, no, úplně jasný tušení, že bude během té finální bitvy 1v1 a pomůže mi to vyhrát, přičemž umře, nebo já umřu, nebo všichni umřeme. Vypadá to, že do Curychu dorazili Vánoce trošičku dřív. Takže všechny systémy města se zbláznily, droidové tady kosej všechno, letadla tady padají, jsou tady všude různě elektřina, tady lítá, nic nefunguje, všechno tady hoří, idylka opravdu. Hendrix rozhodně nelení a Corvus rozhodně taky ne. Jinak mimochodem Corvus je jinak v překladu havran, takže to dává smysl, proč má rád ty černý ptáky. Protože on je pojmenovaný po jednom, takže to má být jakási symbolika. Ne, že by mě to extra zajímalo, opravdu, protože tohle je jeden z nejslabších singleplayerových Call of Duty vůbec. No ty vole. Já to pak budu muset udělat, ne, nebudeme ještě hodnotit, OK, nejdřív to tady dokončíme a pak až teprve při titulkách, nebo spíš v menu, nebo kdekoliv, kde bude nejmenší šance, že mi to kurva padne, tak tam potom ještě vynesu finální rozsudek nad tímhle s tím. Ale ty vole. Zatím si, já vím, že to bude těžký, po těch 3 hodinách, co jsem tady kurva fix strávil, prdele, hrabáním se v těle z těch sračkách, ale pokusím si tuhle finální misi si aspoň trošku užít. Tak jo. We have to move through the parking structure. Coalescence HQ is just up ahead. Oh yeah, parkoviště, oh, ty vole. Ha, si voši tady jdou úplně, totálně, se pěkně zbláznili, úplnej ape shit. Ten tady v klidu to tady narve do botu. Se snažil trošku pomoct, to jako beru, hej, občanská povinnost. Ježišmarja, i výtahy nás chtějí sníst. Můžu se nechat sežrat, moment, musíme vyzkoušet. Ne, nemůžu, protože skript, to je docela škoda. Ale jakoby, co je trošku, co mi přijde divný je, že ačkoliv jsme docela v budoucnosti a všechno, můžeme tady augmentovat lidi, máme tady výtahy, máme tady všude ty obrovský panely, boty a tohle, tak to, že auta nejsou řízený. No, že prostě auta jsou normálně auta, nejsou nějak augmentovaný, nejsou řízený umělou inteligencí nebo takhle. To by bylo vtipný, kdyby se nás tady snažili už i auta zabít. By to byla takový hezký osvěžení. No dobře, okej, radši si nebudu říkat o další problémy, nebo to tady dva fix, ono stačí, že z nich tady jsou takovýhle skripty, který má vypadat epicky. Tak jo, tak jo. Co tady teda bude, jenom boti, no to jsem teda nadšený. Tak lidský oponenty už máme úplně v hajzlu. Nejdřív jsme měli lidský oponenty, pak už máme augmentovaný lidský oponenty. Teď už máme úplně čistě jenom boty. Teď už nikdo jinačí, prdele, nezůstal. No dobře, dobře, kde je ten zbytek ty jednotky? Ty vole, my tady, že potřebujeme jejich pomoc, že tohle je teroristický, kurva, útok. Jsem čekal, že tu budeme mít celou domobranu k dispozici, nějaký speciální jednotky, no jde za náma Kaneová a jeden voják, zbytek se někde ztratil, protože neuměli vyskočit do druhého patra garáže. Píča vole, to je skvělý tohle. Jak zabránit apokalypse a ne, neberte to na lehkou váhu. We'll get through this. So much chaos. So much death. We knew Hendrix was out of control. We should have stopped him. No shit. We will stop him, Kane. That's the only thing that matters. Jo, vážně se mi líbí inteligence, jakoby. I told you I'd find a way, and I will. I promise. Jako fakt se mi líbí inteligence a celkově inteligence tohle hlavního příběhu a těch hlavních postav. Je to nádhera vidět opravdu postavy, které si máte zamilovat, nebo za ně máte hrát, máte s nimi soucítit. Jenže nemůžete, protože to jsou úplný kreténi, jelikož nejdřív vyšetřujete, přičemž zabijete ne jednoho, ne dva, ne tři členy, který byli originálně nakazený. Ne, vy zabijete všechny 4. Včetně Taylora, protože proč ne, protože mrdat. Nějak to vyřešíme, vždycky později. Nejdřív se střílí, pak teprve zjistíme, o co vlastně jde. America style. Takže všichni 4 jsou tuhý a Hendrix je teďko na já zase, už je obsažen, teda kurva, už je úplně chycený v té umělé inteligenci v Corvusovi. OK? Takže co uděláme? Ha! Kurva, zastřelíme ho, co jste si mysleli? Oh yeah, baby. Nádherný, já chci být Američan, vážně.
Prostě já jednoduše stisknout spoušť a ultimátní řešení pro všechno, co se posere. Jednodušší svět, vážně. Opravdu. Tak, budeme potřebovat tohle určitě, protože tady vidím zase, ty vole, neříkej mi, že tady bude hodně těle z těch zmrdů, protože během týhle z té kampaně už jsem si těle z těch čubek užil dost a ne, nechci další. Byla první, ještě se tam vejde druhá, aspoň pokud stíhnu, ne, nestíhnu, protože jsem kokot. Hele, to je ten mikromissile launcher, co se bude hodit? Co se rozhodně bude hodit, tak. Pojď ty děvko vyjebaná. Dej pryč ty štíty a jdem. Měli bychom stihnout vždycky dvě rakety, pokud to normálně přebijete, co nejrychleji to jde a vystřelíte. No já si myslím, teď už je to zase nahozený. Tak, tohle to by to mělo skoncovat. OK, poslední dvě rakety, ty já nevím, jestli to bude stačit, jestli to svině nebude chtít 6 raket. To si kurva, ty čuráku. Do prdele. Vážně, když jsem za autem, piča, já tyhle ty dvojnožky, čtyřnožky, kolik to má noh, je mi to jedno, ale je to velký a je to hnusný. A je tak do piči nesnáším. Nesmím ani jednu raketu minout, vždycky jich seberete 6 a ta svině jde na 6 raket, ale já jsem tu jednu minu, protože jsem to nestihl. Tak, přepnutý, jedem. Vole, tohle to je to zamířování, já nevím, jestli jsem teďko zvyklý z jináčí hry, ale trošku se mi tady sere míření. A se radši schovám na chvíli zase. O, my tady máme i tohle? Prdele, proč mi nikdo neřekl? To se docela hodí. Akorát, že tam prostě to nefunguje jinak než s těma raketama. Tady jakýkoliv jináčí braně, ty svině akorát seberou ty štíty a pak stejně se jde. No jasně, to jsem tak úplně nechtěl. Tak, moment. Výborně. Jo, já vím, kurva. Prdele, tady jsou ještě vzdušný útoky. Jo, červeně označený oblasti, skvělý. Díky za upozornění. Tak, jo. Tohle vypadá dobře. V klidu, pojď dolů ty čupko. Tak a jedem. Prdele, tohle je fakt tak strašně otravný, kdyby se tohle... No konečně. To má velký havran. Symbolika. Teď si vezmu tohle, tuhle. Tohle mi strašně připomíná nějakou zbraň z nějaký hry. Něco z Crysis. Určitě, ten design. To musí být něco z Crysis. Dvojky nebo trojky, tam možná Gaussovka ta nová, co tam pak je? No to je jedno. Nebudu tady přemýšlet o hrách, které jsou mnohem lepší než tohle. Ten mi to akorát zkazí už tak špatný zážitek z toho finále. Píča! Tak pojď, výborně. Ty prdele, tady je vážně veselo na tomhle náměstíčku. Zkusíme si... Jo, funguje to. Jsem si říkal, jestli ty rakety budou fungovat i na tyhle ty kurvy. Vypadá to, že fungujou. Jo, je dole. 5 raket na jednoho tadyhle z toho hulibrka. Skvělý! Ty prdele, já mám zničit i toto? Dobře, zkusíme to. A moment, nebude mít štíty. Ne, vypadá to, že ne. To je jenom když jste v té stíhačce, v té debilní misi Sandcastle, kterou jsem mimochodem hrál 3x. Takže to bylo taky velký nadšení. My ještě pořád budeme Hendrixovi nabízet to, že když se nám zdá, tak ho necháme žít. Já teda jako furt chápu, že je pod tou zlou umělou inteligencí, ale nechtěli jsme ho ještě před pár minutama zastřelit? Bez přemýšlení? Já nevím, hoši. Vážně. Oni jako chtějí všechno řešit tím, že vždycky toho dalšího, který ho najdou, zastřelej a pak zastřelej dalšího a pak když chtějí zjistit, kde je další, tak zastřelej toho předchozího, aby mohli zastřelit toho dalšího. Já to beru, OK, hele. Ale když už tady to nastolej, no tak kurva fix se toho mají držet, ne? A s Hendrixem má být ten samej postup. A nebo jako nejdřív to bude furt, zastřelíme ho, ale potom, když už se k němu blížíme, tak najednou máme nějaký výčitky svědomí, nebo nějaký jakože prozření, že by to mohlo jít udělat i jinak. Wow, neuvěřitelný. Tak, ještě pořád tady na mě lítají všude ty sračky. Vážně nevím, kde jsou všechny ty moje podpory. Jsem rád, že tady máme celou jednotku, která nám tady pomáhá. O, výborně, oni fakt tady jsou! Teprve teď vyběhnuli, když jsem mi jako tady přeběhnul přes nějakou čáru, která značí skript. Díky kluci. Je skvělý, že jste tady vždycky se mnou. Pomoc bez zábran, ty vole. Ježišmarja, ne! O kurva, co jsem čekal, vole, co jsem já píča čekal. Dobrý, nemáme munici, budem potřeba raketomet. Dobrý den, paní Kejnová, jak pak se vede? Kolegové, koukám mrtví, ruka sem, noha tam. Dobře, ale jeden z nich určitě měl raketomet.